Takže ahoj, zdravím vás u dalšího videa. Strašně dlouho jsme se neviděli a je mi strašně líto, že točím video až teď. Ale nějak to prostě furt nešlo. A tak to konečně jde teď. No, mám tady sebou takovouhle pomocnici, druhá se válí tamhle na polštáři. O čem dneska bude video? Dnešním video bych chtěla věnovat tématu Turnerů syndrom a nebo turnerky a kamarádi nebo kamarádství nebo prostě okolo tady těch dvou věcí. Každopádně začnu dětstvím. Turnerky, jelikož jsou trošičku, jak bych to řekla, jako pomalejší, když jsou děti, tak si hodně hledají děti mladší ke kamarádění. Nebo aspoň teda já jsem to takhle měla. Byla jsem spíš takový ten trošičku jako vůdce mezi mladšíma. Já jsem třeba chodila, já nevím, do třetí třídy, ale kamarádila jsem se prostě víc s druhákama, jo, a takhle jsem to prostě měla. Každopádně, ne každý to takhle musí mít, ale je to prostě věc, která takhle být může, tak jsem myslela, že bych se o tom takhle mohla zmínit. Co se ještě dál týče toho kamarádství, tak jelikož jsou turnerky, jakože, mě to je tak strašně blbý, jako říkat, jakože jsme jako opoždění, jo, když jsme menší, ale je to tak, no, prostě, on se to tak chtěl, tak prostě jsme byli opoždění a jakoby ten pocit toho, že se kamarádíme s těma jako mladšíma, tak nám dává pocit toho, že jsme jako na stejné vlně a leč kdy jsme i prostě jako trošičku výš než ty mladší, takže nám to dává pocit toho, že vlastně nejsme ty zaostalí, že nejsme pomalí, že nejsme nějaký prostě nedovyvinutý, nebo já nevím, co prostě všechno. Potom, kamarádství, jako takový od toho dětství, se podle mě nějak ani neliší s normálníma lidma. Jo, ten jediný rozdíl v tom přátelství vidím jedině v tom dětství, v tom prostě první, druhá, třetí třída, v tom zhruba, v tomhle tom věku, tak v tom jediném vidím rozdíl. Pak jako od toho druhého stupně pomalu mi to přijde úplně stejně jako v normální populace. Jo, že prostě nejsme oproti těm ostatním nějaký divný, jiný, ale jako jsou i výjimky, že jo. Každopádně, co chci říct. Blbci se najdou všude. Tudíž i když už by prostě děti nebo lidi a jako děcka v pubertálním věku měli vědět, jako prostě jak se chovat nebo tohle, měli by vědět, že ne každý je stejný a že ne každý prostě musí být, já nevím, nějaký jako oni, jo, tak podle mě by prostě ty děcka měly chápat, že někdo může být i odlišný, ale ne vždycky to tak je a můžou turnerky narazit na takový blbce, který si z nich dělají srandu, já nevím, trápějí je, smějou si jim a potom to vyrůstání a dospívání není vůbec lehký.
To bych taky chtěla zmínit. Ale já si myslím, že tohle to je spíš jako hodně velká výjimka, to, že jako turnerka, kvůli tomu, že je turnerka, má v životě takovýhle trápení mezi svýma vrstevníkama. Nemyslím si, že je to určitě pravidlem, protože jako i přesto, že vím, že jako svět je plný lidí, kteří umějí strašně moc zabolet slovama a činama, tak i přesto prostě věřím, že je na světě spousta lidí, spousta dětí, kteří mají dobré srdce, kteří jsou hodní a prostě přijmou i člověka, i holku s Turnerovým syndromem, jako kdyby se nechumelilo. A vlastně jako proč by se taky mělo chumelit, že jo? My jsme prostě úplně normální. Jediný rozdíl, a budu se furt a stále opakovat, je vážně jenom v tom, že si prostě musíme píchat injekce a že když jsme malí, tak jsme prostě malí, no. Že se rodíme s nižší porodní váhou třeba a že prostě, jo, prostě takovýhle blbiny a ty prostě nemůžou jako být důvodem k tomu, aby ovlivnili nějaký chování lidí vůči nám. Jo, to jsou tak primitivní jako důvody k tomu, aby se k nám někdo špatně choval, že jako to prostě není důvod. My jsme plnohodnotní lidi, kteří si zaslouží všechno úplně to samé jako zdravý člověk. Tudíž i to přátelství, kamarádství. A opravdu nevidím jediný, nebo aspoň z mýho pohledu, jediný rozdíl mezi přátelstvím normálních zdravých lidí a mezi přátelstvím turnerky se zdravým člověkem. Opravdu já jediný, co jsem tak pocítila, tak vážně jenom, jako, co si tak zpětně vybavuju ze svých vzpomínek, tak to, že jsem se fakt radši kamarádila s těma mladšíma, protože mi byli blíž. A vlastně, co jsem tak koukala a zjišťovala, tak to takhle mívají turnerky jakoby spíš pravidlem. U turnerek to bývá pravidlem, že vlastně se radši kamarádí s těmi mladšími. A to je vlastně jediný rozdíl. Teďka už to mám zase hozený jakoby přímo naopak, že se radši přátelím se staršíma, protože mi přijde, že jsou jako na stejný vlně se mnou. Jo, že jako si s nima mám co říct. A kolikrát stejně starý lidi se mnou mi přijdou, já nevím, že si s nima kolikrát nemám ani co říct. Takže já nevím, co si o sebe myslet. Jsem nějaký, nevím. Jsem divná. Ale bojím se to o sobě říct. No. Každopádně. Jestli se na tohleto kouká nějaký rodič, nebo nějaký příbuzný dítěte, s Turnerovým syndromem a získává z tady z těch videí třeba informace, tak opravdu není třeba se bát o svoji holčičku, že by si nenašla kamarády. Možná to bude mít malinko těžší, ale což jako malinko těžší to máme my turnerky ve všem, ale kamarády určitě mít bude. Není důvod se strachovat, že bude sama. A lidi, se kterými si porozumí, se najdou vždycky a všude. A není důvod se bát. Takže já doufám, že tady to video bylo aspoň nějak smysluplný. Ráda jsem si s váma zase opět popovídala. Bylo to moc fajn. A určitě mi napište nějaký komentáře, nějaký nápady, tipy.
na videa, který by se vám líbily. Jak už jsem taky zmiňovala, chtěla bych i natočit třeba nějaký otázkový video, tak mi určitě pište do zpráv, do komentářů nějaký otázky a já bych pak souhrnně v nějakém videu na ty otázky odpověděla, pokud by nějaký byly. A přeju vám krásný den a ať se máte hezky, mějte se krásně a trunérky spolu.